Vlak duchů. Dům, ve kterém jsem vyrůstal, byl hned vedle řady rušných železničních tratí. Z okna svého pokoje jsem sledoval projíždějící vlaky. Jsou tři typy vlaků, které po těchto kolejích jezdily a jezdí dodnes. Jsou to dlouhé, těžkopádné nákladní vlaky táhnoucí nakládací vagóny, valníky a cisterny, které jsem vždy zkoušel počítat, když tu kolem rachotili. Pak tu jsou příměstské rychlovlaky, Metropolitan Area Transit Authority, neboli MATA, nebo taky M, jak jim někteří říkali. A potom osobní vlaky Amtrak, které projížděly kolem a mířily do a z hlavního nádraží v centru města. No, většina lidí, když vidí vlaky, vidí jen velké stroje, táhnoucí se hromady ocely. Ale já jsem viděl vlaky jako symbol svobody, na cestu pryč ze Zapadákova. Kdykoliv jsem viděl vlak, představoval jsem si všechna místa, kam jel a odkud přijížděl. Samozřejmě, že moje oblíbené hračky, když jsem byl děcko, byly hračky Mašinky Tomáše. Měl jsem všechny postavy. Tomase, Percyho, Gordona, Jamese, Tobyho, Daisy a prostě všechny. Když mi bylo 10, prarodiče mi k narozeninám koupili vlakovou soupravu Lionel. Pro mě to byl ten nejlepší dárek na světě. Skládala se z parní lokomotivy a 4 osobních vagónů. Byla k tomu dokonce i malá lahvička takových kapek, které jste nakapali do komína a pak šla z vlaku i pára. Strávil jsem sledováním toho vláčku hodiny, jak jezdí po oválné dráze. A předstíral jsem, že je skutečný a že lokomotivu řídím já. Skrz lesy, pole, přes hory a kolem malých měst. Časem jsem si našel i jiné zájmy, jmenovitě dívky. Ale i tak jsem nikdy nestratil svůj zájem o vlaky. Když jsem byl starší, požádal jsem o místo učně strojvedoucího u MATA a dostal jsem ho. Pro mě to byl splněný sen. Poté, co jsem absolvoval požadované kurzy a zkoušky ve škole, tak už jsem se vozil v kabině u těch elegantních dýzlových motorů, které táhnou příměstské vlaky. Ten učňovský program byl nastavený tak, že vás nechali několik měsíců jezdit na různých linkách s hlavním strojvedoucím. Byl jsem na jedné lince několik týdnů a pak jsem byl přidělen k jiné, abych se seznámil s různými trasami. M má 8 tras, všechny očíslované. Hlavní linka je linka 1 a všechny vedlejší linky jsou linka 2, linka 3 a tak dále. Začal jsem těch prvních pár týdnů na lince 7 a pak jsem se přesunul na linku 8. Linka 8, nebo také Cloverton Line, jak se jí někdy říká, je jednou z nejdelších odboček v celém systému, hned po lince 2, neboli Millersport Line. Poprvé, když jsem jel na lince 8, byl jsem se zkušeným strojvedoucím jménem Hank. Hank byl ve společnosti už od začátku, kdy se staré železnice rozhodly, že se chtějí zbavit těch starých, prodělávajících spojů a předali všechny své lokomotivy a kolejová vozidla společnosti MATA. Měli jsme tehdy takzvanou službu nočních sov, která začíná v 7 večer a končí v 5 ráno. Na hlavním nádraží jsme vyzvedli naše první cestující a brzy jsme byli na cestě do Clovertonu. Když jsme jeli po trati, Hank se ke mně otočil a řekl: Je něco, co bys měl vědět, chlapče. Pokud budeš pracovat pro tuto železnici, obzvlášť pokud se rozhodnou tě hodit sem na linku 8, jakmile z tebe udělají oficiálního strojvedoucího. Podíval jsem se na něj překvapeným výrazem. Aha, a co to je? Hank hovor na chvilku přerušil, aby zatroubil na přejezdu, a pak pokračoval. Tahle linka je prokletá. Prokletá? Jak to jako myslíte? Hank se na mě upřeně podíval a začal vyprávět. Údajně to začalo kletbu. Koncem 19. století, když jedna ze starých železničních společností stavila trať, postavila trať přes okraj staré farmy, která patřila muži jménem Ezra Gray. No ale bez jeho svolení. Ezra požadoval, aby železnice odstranila koleje z jeho pozemku a postavila je někam jinam. Což společnost samozřejmě odmítla, protože by to stálo příliš mnoho času a peněz. Pan Gray se pokusil společnost žalovat, ale neuspěl. Již železniční společnosti byly v této době velmi silné. A dokonce i spousta politiků a soudců jim šla na ruku. Aby toho nebylo málo, musel Ezra nejen zaplatit své soudní výlohy, ale musel zaplatit i veškeré soudní výlohy vynaložené za strany železniční společnosti. To Ezru přivedlo na mizinu
a byl nucen farmu prodat. Krom toho malého kousku, přes který vedly nové koleje. Ezra Gray tehdy přísahal, že ten kousek dostane za každou cenu. A když se trať později otevřela, Ezra skočil na koleje před první vlak. Strojvedoucí se pokusil zastavit včas, ale Ezra byl stejně sražen. Před svou smrtí Ezra proklel celou linku a řekl, že to prokletí přinese smrt a smutek. Od té doby se na těchto tratích stalo mnoho neštěstí a nehod a spousta lidí přišla zde o život. Předpokládá se, že někteří z těch, kteří zemřeli, straší na různých místech v okolí trati a že několik vlaků, které na trati havarovaly, se vrací jako vlaky duchů, které se stále řídí po této trati, na které právě teď jedeme i my. Podíval jsem se na Henka po tom, co zatroubil na dalším přejezdu a zeptal jsem se ho. Vy jste na této lince nějaké duchy viděl? Spoustu. Odpověděl tiše. Viděl jsem všechno. Od bezhlavých strojvedoucích po halucinace světel a vlaky duchu. Nejdřív jsem mu nevěřil, ale nic jsem neřekl. Nakonec jsme se dostali k jedné dlouhé zatáčce na trati a když jsme z ní vyjeli, uviděl jsem něco, z čeho mi tuhla krev v žilách. Blížil se k nám reflektor jiného vlaku. Henku, proboha chlape, zabrzděte! Křičel jsem vyděšením. To nevidíte ten druhý vlak, jak se k nám blíží? Jo, vidím ho. Odpověděl Henk klidně. Neboj se, budeme v pořádku. Vytřeštěl jsem na Henka oči a zařval jsem. Zbláznil jste se, vždy tu chcípneme. Henk jen ukázal přímo před sebe a řekl. Ne, nechcípneme. Dobře si ten vlak prohlédni. Udělal jsem, co řekl a viděl jsem, že protijedoucí vlak má nejen tvar jednoho ze starších vlaků, takové ty, které vidíte na starých fotkách, ve filmech a pořadech z 50. a 60. let, ale zdálo se, že je to jakoby průhledný stín, jen s reflektorem a osvětlenými okny kabiny. Co to dopr... Začal jsem, ale potom do nás ten stínový vlak narazil. No, netrefil nás tak úplně, spíš projel námi. Celá naše kabina byla obklopena stíny a pruhy světla. Když tudy projížděla něco, co vypadalo jako osobní vlak a přísahám, že jsem viděl bledé, štíhlé postavy lidí, sedících na sedadlech. Brzy to vše bylo pryč a naše kabina se vrátila zpátky do normálu. Co to k sakru bylo? Vykřikl jsem. Hank se ke mně otočil a řekl. To byl jeden z těch vlaků duchů, o kterých jsem ti říkal. No a jak teda ten příběh s vlakem duchů pokračuje? Zeptal jsem se. Hank si povzdechl a pokračoval. No, všechno se to stalo krátce poté, co byla založena Mata a převzala linky příměstské železnice. Večerní přijíždějící vlak právě překonal dlouhý svah, který teď jedeme. Ale v tom ztratil kontrolu a rozjel se bez zábran dolů z kopce. A dole v zatáčce havaroval. Všichni ve vlaku na místě byli mrtví. Příčinou poruchy to bylo stárnoucí vybavení, který tehdy Mata používala. No a je, až na pár výjimek byla většina strojů stará 25 až 30 let. A asi 30% vozů bylo ještě starších. Nedlouho poté se tento vlak duchů začal objevovat podél tohoto úseku trati a stal se jedním z několika vlaků duchů, které na těchto kolejích straší. Podíval jsem se na Henka a potom z okna naší kabiny. A co cestující, co vezeme? Myslíte si, že také viděli to, co my? Zeptal jsem se. Henk jen pokrčil rameny a řekl. Pravděpodobně jo, ale jsem si jistý, že většina z nich je na to zvyklá. Takže bych si s tím moc nelámal hlavu. Náš průvodčí se o to, když tak, jistě postará. Pokračovali jsme dál do Clovertonu a dorazili jsme včas. Celou noc jsme jezdili sem a tam a několikrát jsem viděl některé z těch děsivých věcí, o kterých mi Henk vyprávěl. Ulevilo se mi, když jsme konečně skončili a zaparkovali vlak do depa. Následujících pár nocí pak bylo peklo. Každou noční jízdu jsem měl na lince 8 alespoň pár děsivých setkání. Všechna s Henkem, který na něm pokrčil rameny, jako by nic. Ale myslím, že po téměř 40 letech už ho žádný z duchů nemohl překvapit, natož vyděsit. Po několika dnech mě přesunuli na denní jízdy, což byla úleva. A nemusel jsem se bát, že znovu uvidím vlaky duchů nebo bezhlavé strojvedoucí.
Nakonec jsem se stal oficiálním strojvedoucím a dostal jsem se na hlavní linku. Jsem docela spokojený, ale pokud se vedení velkého M někdy rozhodne, že mě dá na službu nočních sov na lince 8, tak tady končím.